díval. Takže jestli opravdu třeba někomu vadí i to jenom, že se na tebe někdo podívá, když kolem tebe prochází. Ale zase jsme u toho jenom, jak se ten člověk dívá, jo? Jakože když se prostě kolem té ženy a uděláš jenom dobrý a jdeš dál, a pak že ještě a jdeš zase dál, no tak dejme tomu, ale jestli jdeš kolem té ženy nebo před tou ženou a uděláš prostě, že Ne, ani nemusíš, tady se bavím jenom o koukání a takhle jako konkrétně jako sleduješ. A pronásleduješ dvě ulice a furt když umíš na prdel, tak to není ideální. Tak to, no přesně tak. Vám se nelíbil můj obličej zblízka? Obličej? No. Tvůj? Ty jsi z ničeho nevšim. Ne? Ten ignor postupuje úplně na jiný level! Úplně na jiný level! Jak se z toho mohl nevšimnout? Mýho obličeje. Já ho vidím furt. Super. Si vás máte někdo klíp. Pokračujem.